fantastické médium a dnes večer vám do vašich domovů přinese Vánoce, i přestože Vánoce nejsou. Vytáhněte kapra, rozmražte bramborový salát, obejměte se a mějte se rádi. Exkluzívne Vianoce len na Prime a na Jojke prináša Chichi Tornado! Opatrne. Čiči, toto, akože, pozerať ťa na monitore s celým tým ansáblom, to bola jak jednak pekná vianočná pohľadica, lebo taká tá guľa, v ktorej sa ešte sneží, vieš, krásne. Ďakujeme. Ďakujem. A ja musím říct, že si začala s novým trendem, a to je vlnený svetr pod šaty. To som ešte v živote nevidel. A keby ste boli bližšie, tak viete, že aj tam je vianočný motív, má tam teraz sobíka vyštrikovaného takého. Trend pre 2010. Ako sa ty cítiš po vystúpení? Ako máš všetko podľa predstav ukončené, alebo hej? Ja sa cítim úplne úžasne, pretože nejenom ansámbl, celá skupina byla dokonalá, ale byli ste dokonalí i vy a ja vás strašne miluju! Šťastné a veselé! Vám všem! Není nad to dát si Vánoce v říjnu s Chichi Tornado. To skvělý, já vám strašně děkuji, já vám děkuji i za ty krásné slova, co jste říkal o Františkovi. Věřte mi, že Františku včas přijde, on je opravdu nesmírně talentovaný a nebojte, všude ho uvidíme. Nicméně my jsme chtěli vás a dneska jste fakt ukázal, že sem patříte. Děkuji moc krát za dárek, doufám, že to nebudu muset vracet. A děkuji, moc jste mě pobavil, krásný vystoupení.
Ja musím povedať, že vy ste si skutočne užili toto vystúpenie, pretože minimálne nám štyrom je jasné, že do finále sa nedostaneme s týmto v tomto konzervatívnom prostredí. Ale začínam sa strašne tešiť na Vianoce a ďakujem za travesty Barbie, ako tá ma potešila. Ja bych chcel Čiči poděkovat za ironii a nadhled nad světem showbiznisu. To je živá voda a showbiznis to potřebuje jako prase drbání. Děkujeme.